Takže nazdar lidi. Vítejte v Minecraft. Jak to vidíte, už to je ráno a my si postavíme dům nějaký na ochranu. Nějaký před zombíkama, ale tu by možná zombíci asi neměli být. Co já ten dům mám už tak velký? No, jo, já si myslím. To zabijem si jednoho čůráka malého si zabijem. Pojď ke mně, hura. 3 malí čůračci, pojďte ke mně. Šup. Šup. Já tam mám ten dům. A já bych si to mohl no z těch si to postavím. Takže na kolik bloků to máme? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Takže nechtělo se mi to počítat, ale 25. Do 25 to má. Čůráku, běž ven z mojeho majetku. Čůráku, vypadni, co mi uděláš? Nic. A vy taky vypadněte. Postavíme si dům, teď jenom takhle. To pro začátek. A pak už si postavíme farmu, mrakodrapy a takhle. A to zase uvidíte zítra. Zítra to uvidíte, další part bude na Minecraft. Takže si postavíme skurvený dům. No, máme hotovo. A ty vypadni, jsem ti říkal, z mojeho majetku. Vypadni, vypadni. Cože? Aha, už to chápu, je když to zabiju, tak se vlastně to rozpadnou. Na další ty malé části. No, aha. Ten se už nerozpadne. Ale jak to? No, kůra. To máme a to... Vypadni, kuru, vypadni. Vypadni. Ty taky vypadni. Vypadněte. Tam už nevyskočíš na to. Tam už jisto, že tam asi nevyskočíš na to. Postavíme dům. Maličký dům jenom. Pro začátek. Ježiš. Pro začátek jenom postavíme dům. Ale proč se mi to laguje zase? No, vidíte to sami. To je právě tím nahrávání. To budu muset asi ukončit za chvilku. Nemusím, no. Ale za chvilku to 100%.
A už nám jde zvuk, konečně. Na ten zvuk jsem se takhle moc těšil. Už nám jde zvuk, konečně. Ale rozmnožili se tu nějak. Pak ještě myslím, že asi budu ještě natáčet s tím, s Viktorem. Budu ještě natáčet Minecraft ještě. Myslím, že to bude buď zítra a nebo ještě to dneska to bude ještě s tím s Viktorem. A já to za chvilku asi ukončím, aby se mi to vlezlo na YouTubečko. Já se jenom podívám, jestli nahráváme a za chvilku jsem zpátky. No takže nahráváme. A proč ty tu skáčeš? To jsi žele? Nebo co? Že ty tak skáčeš? No je to žele. Další žele. No ale já si myslím, že máme ale veliký dům. Jo. Další žele, vidíte. Ale nesekej se pořád. Takže zase tě zabiju žele. Jak to, že nejdeš zabít? No konečně. To želata. Žilátka. To zvonkohra. To vidíte? Zahrám si zvonkohru. Vidíte? Zahrám si zvonkohru. Ale já už na to kašlu. Další. To už na to kašlu. To zapadá nám, slunce nám zapadá. Ale ale prdlindy, kurva, prdlindy. Proč to dělám? A já si myslím, že si můžeme dát místo listí. Mít, potřebujeme světlo, ne? Pak to rozbiju. Tamte mám tamto světlo. A doufám, že tu budou možná zombíci tu. Protože já jsem si tu dal rovinu. Takže doufám. Doufám. No, měl jsem pravdu.
Ale s kama? S kama tu můžou vylézat? To je žádná jeskyně. Tak to nevím. Že je to moc divné. S kama můžu vylézt? Bouchni, creepře. On nebouchl. To je nějaké hovado toto. No říkal jsem si, že ještě blázní. Ty jebeci napali světě. Jebej asi, že? Tak, ale ty ho nechám tak. Já se podívám, jestli fakticky natáčíme. Takže lidi, já to asi už vypnu. Co tady dělá? No. Zabiju tě jindy. Jsem říkal, že to kreten. Takže lidi, čau. A za chvilku jsem zpátky. Možná. Takže čus lidi.